lidi, lidi naskubne, prostě nějak točí nějaký ty z Squid Game. A první se kdo zmáčkni. Ještě. Zmáčkni. Ten je nejhorší, asi to bych dala na 9, tak. Dobře, mi padne tak těho. Ona nepadla, dávejte lajky a odběry. Počkej, dávejte, jo? Dávejte jenom lajky. Počkej. Zmáčkni. Zmáčkni ještě. Tak to je ale taky dobrá, dávejte tady odběr. Tak jo. Jo, to jsem měla, takže ještě ne, ještě jednou jdu. Jestli nedojde 456 a tak je hodná je 222. Takže tady dávejte... Počkej, tady dávejte odebírat. No a tady. No, ještě zmačknu. Ono vidí ty kurák, ty prsteny. Tak ten je hrozný, třeba bych dala na 8, prostě. Není tak hrozný, ale nemusím tak moc. No, taky zase jdu ještě jednou. Ne, mačkej. Tak to je taky dobrá trošku, no, ale nemusím mít taky moc, no. Tak zmáčkněte. Ještě zmáčkni. Ta babka je padla. To je dobrá, ale lidi. Tak ona mi to zatočila. Tak no. 456 už jsme měli. Na toho jsme měli a ne, prostě ne. To už jsme taky měli. Ještě popak. No, sorry. To už jsme měli. To byla žádná. Ještě taky. To už jsme měli. No, tak ale zmáčkni. Ještě zmáčkni. Jo, to je dobré. Prostě ten dávám na 2 a tu tě hodnou 222 dávám na 1. Prostě tak ahoj. Ahoj.